Vítáme vás u dalšího videa z našeho obchodu Grill Guru. Na tomto videu si představíme grill od značky Camping Gas a jedná se o model Onyx S. Jedná se aktuálně o nejvyšší model z nabídky grillů Camping Gas a grill je vyroben v atraktivní černé povrchové úpravě. Ve výku je osazen velký přehledný teploměr, který udává orientační teplotu uvnitř grilovacího boxu. Grill je vybaven pohodlným robustním madlem s tím, že samotné víko je vyrobeno z jedné vrstvy plechu s povrchovou úpravou. Horní ohřívací mřížka u grillu Onyx S je rozdělena na dvě samostatné části, to znamená, můžete používat případně jenom polovinu anebo mřížku úplně odejmout. Grilovací plocha je rozdělena na dvě poloviny. Na jedné polovině je přímo od výrobce dodávaná litinová deska, která má oboustrannou možnost použití, to znamená buď to z této strany s žebrováním, anebo pokud bychom ji otočili, z druhé strany je hladká pro přípravu například sázených vajec a podobně. Na druhé části je litinový rošt ve variantě Culinary Modular, to znamená, můžete vyjmout střední část a místo ní vložit například pizza kámen, wok pánev, litinový hrnec nebo další doplňky z nabídky Camping Gas Culinary Modular systému. Jak si můžete povšimnout, tento grill není vybaven kryty hořáků a hořáky jsou chráněny v podstatě pouze zesílenou litinou v částech nad nimi. Grill je vybaven čtyřmi hlavními hořáky ve tvaru U. Každý tento hořák má samozřejmě svůj samostatný ovladač s podsvícením a také zapalování je integrováno přímo v ovladači v této fázi, kde zapálíte a následně potom v další části už pouze regulujete výkon. Grill je vybaven systémem InstaClean Aqua, který usnadňuje čištění grilu. Spočívá to v tom, že na dno grilovací vany se do připravených nádob vlévá voda, do které pak odkapává tuk z grilovacích roštů a následně tento tuk z tohoto prostoru, kde se nashromáždí, můžete vypustit do připravených nádob integrovaných v dvízcích grilu. Tímto ventilem se potom voda společně s nahromaděným tukem vypustí do této připravené nádoby. Plechovou vanu, nebo respektive plechový grilovací box, lze také rozebrat na jednotlivé díly a tyto díly opět samostatně umít mimo grill. Do podvozku grilu 4 Series Onyx S můžete bez problémů použít 10-kilogramovou českou plynovou lahev. Na pravém bočním stolku najdete pod plechovým víkem integrovaný standardní plynový vařič, který pojme spíš menší nádobu. Ovladač je pak umístěný hned vedle vařiče. Zadní stěna grilu je krytá plechovou zástěnou, která znemožňuje pohled na plynovou lahev. Také kolečka jsou částečně kryta plechovým lemem v dolní části grilu, nicméně jsou z boku přístupná pro jejich zaaretování. Tato aretace je pouze na pravé straně, na levé straně jsou pak kolečka bez aretace.